Tak jo, ahoj, takže kdyby balíčky. No, kdyby balíčky jsou všichni, jsou stále naživu, ne? Jasně, podíváme se, které jsou aktuální, které budou mít novinky a možná mám pro vás i jednu alternativu. Takže, kdyby balíčky používá určitě spousta z vás, co? No jasné, že jo. My jsme na tom byli stejně, že jo, používáme kdyby balíčky, a furt čekat, jako jestli budou podporovat novou verzi nete a spolíhat se, že na to někdo bude dělat, řešit, jako jestli Filip vstane z mrtvých, nebo jak to s ním bude. Jsme si řekli, dobrá, na to kašlem, uděláme, trochu se posnažíme, přispějeme do open source. Tak jsme si u nás Pecka Design řekli, uděláme na tom v pracovní době, protože na to máme prostor, nějakých 10% celého kového času, tak zamakáme na kdyby, protože používáme ho, funguje u nás. No a pak nás napadlo, že když už budeme mít takovou akci, můžeme ji udělat klidně veřejně, nějaký hackathonek, lidi přijdou, nadělají pull requesty, všichni si to vyzkoušíme, bude spousta nových přispěvatelů. No a otázka je, jestli taková akce má, jestli o takovou akci bude zájem, že jo? Jestli se kdyby stále používá. No a tak dívám se, jestli jsou nějaké stažení, jestli ty statistiky furt fungují, jestli se kdyby stahuje, no a podívejme se, kdyby se stahuje. Za celou dobu fungování se stáhlo víc než 5 milionkrát, což je jako celkem dost. Dost rozjetých projektů, dost zahřátého železa v serverovnách a furt to vydělává. Že jo. Stejně tak to je u nás na našich projektech. Kdyby máme na každém projektu aspoň jeden balíček. Všechny ty balíčky obsluhují ty projekty s tím, že máme dohromady přes 500 000 dotazů do Redisu za minutu. Nějaké 2 miliony RabbitMQ zpráv za den. Dohromady naše aplikace mají 5 milionů uživatelů a oni denně udělají 8 000 objednávek. Ale to jsou jenom, je to jenom minulé pondělí, že? To není žádné Vánoce, nic, že? To taková zívačka. No ale proč říkám takové čísla? Že? Protože v těchto obrátkách, v těchto číslech, na těchto serverech, kdyby negeneruje žádnou chybu, takže proč bychom jako měli něco někam přecházet, přepisovat, řešit? Pojďme, kdyby teda povýšit dál. Děláme hackathon, že jo. Takže asi jako zájem by byl, projekty běží, lidi tam jsou. Tak hackathon jsme uspořádali, přišlo nám hromada lidí, udělali jsme 1000 řádků kódu, dali pizzu. Všichni jsme si zkusili, jaké to je přispět do balíčku, tady jsem vybral pár přispěvatelů. A všechno, uspěli jsme, povýšili jsme některé knihovny, prostě perfektní hackathon. Tak, no a když vám přijde hromada lidí na hackathon a všichni pošlou pull request do jednoho open source repozitáře, do jedné organizace, která má hromadu kombinací, tak co se stane, že jo? Spustí to na Travisu asi 200 různých scénářů, které se musí zpracovat a najednou je problém, že jo? Takže mám takový jenom tip pro vás, že Travis se dá spustit lokálně tady s pomocí balíčku. Kdybyste o tom chtěli vědět víc, tak klidně řeknu později, to je taková jenom odbočka. Tak, každopádně proběhlo to, noví přispěvatelé, dokdyby jeden nový maintainer, tam na konci, že jo. A teď k tomu hlavnímu, že jo, proč jsme tady. Kdyby Redis. Kdyby Redis je knihovna, která dělá implementaci netcachingu pomocí in-memory, storage, databáze Redisu. A my jsme se na to vrhli, dostali jsme ji na nejnovější PHP, dali jsme tam podporu NET 3.0, upravili jsme, co všechno bylo. Co se týká BC breaku, tak je tam BC break v cachingu a verzi 3.0 NET. Jsou nějaké nové interfejsy, nově otypované interfejsy, takže s tímhle bylo potřeba pracovat jinak. Ten balíček funguje na verzi 2.4 i 3.0, NetDI a některých dalších balíčků s tím, že můžete si potom vyžadovat novější verzi Redisu a povýšit si na NetD 3.0 na projektu, jak vám to sedí, jak to projekt dovolí. Tak. A do kdyby Redisu máme nachystané i tři takové featurey navíc s tím, že Redis jako takový ukládá uvnitř sebe data do interních databází. Ty databáze mají limitní počet,
Stejně tak ten Redis má limitní počet, kolik těch dotazů do těch databází se dá dát. A když potom nechci startovat hromady Redisů, jenom kvůli tomu, abych mohl spustit jeden testovací server, udělat jeden dotaz do Redisu a kvůli tomu nastartovat celý Redis, tak by bylo jako dobré, kdyby ten Redis uvnitř sebe uměl rozlišit, v jakém kontextu běží. Proto můžu nadefinovat namespace config v Redisu. Další věc, která tam trošku pokulhává a je už na ní pull request, s tím je to, že neumí Redis v téhle implementaci úplně dobře zamykat Redis journal. Může tam být problém v tom, že potom ty data zůstávají v Redisu viset, bývají tam pohrobky a plní to paměť a může to být nekonzistence a další věci. Takže implementace už na tom jako má pull request a že by se měly všechny žurnálové data zamykat. A navíc tyhle žurnálové data nevždy mývají TTL, neboli jak dlouho tam ty data zůstanou v tom Redisu, tím pádem můžou zase zůstávat a takhle být v té storage delší dobu, než my chceme a na to už je taky nachystáno s tím, že tímhle se nám bude krásně Redis čistit, fungovat, nebude se tam nic akumulovat. Tak. Další z těch větších knihoven, na které jsme fungovali, je RibbonMQ s tím, že tahle knihovna je na asynchronní zpracování zpráv pomocí RibbonMQ, určitě jste někdy zaslechli takovou věc. Zpracováváme zprávy tak, na odesílání objednávek a synchronně a takové věci. Povýšili jsme verze, zase můžeme fungovat z NETE 2.4, tak i z verzi 3.0. Na projektu se může updateovat, jak potřebuje každý. GDB Events je knihovna, která dává Symfony eventy do NETE. Tady jsme všechno zvedli, tak jak na ostatních políčcích, s tím, že máme tady jeden BC break do budoucna a to, že podporuje momentálně GDB Events Symfony až 4.2. V verzi 4.3 je tam BC break, že se změnili pořadí zpracovávání těch parametrů a to je velký špatný, takže zatím takhle. Fungujeme NETE 3.0 Symfony až 4.2. No. Class alias loader je, když přesunu klásu v projektu a spoléhám na to jinde, v knihovně a spoléhám na to jinde, tak já si můžu říct, že ta klása má alias a na to je speciální nástroj do Composeru. Jeden balíček, který dovoluje nadefinovat aliasy. Takhle to bylo předtím, takhle to je po nově. Je to v kódu definované, je tam právě, že na to muster, v jakém formátu to má být, že tam je jeden specifický soubor, kde jsou všechny ty konfigurace naraz a nemusím dávat class alias někde uprostřed extensiony, ať to má jako nějakou hlavu patu. Jo. Kdyby konzole, a o konzoli jste slyšeli před chvilkou, takže to je jasné, CLI, fungování, všechno tohle z toho. S tím, že konzole, ta už má víc BC breaků, ta funguje v novější verzi, hlavně z NETE 3, protože tam je v aplikaci, v routingu a v HTTP jsou tam nějaké změny, které nedovolovaly to udělat zpětně kompatibilně, ale 3.0 ready. Takže Redis, Rabbit, eventy, konzole, doctrine cache, anotace, všechno tady tohle už je NETE 3 ready. Další knihovny jsou na pořadu dne, budeme udržovat. Jako většinu z nich používáme nebo mají nějakého jiného maintainera, který se o to aktivně stará. No, ale těch balíčků tam je fakt jakože hodně. A za tu dobu některé byly populární, jenom chvilku, někde jsou stažení třeba 3 celkově, že jo? Nebo jsou i lepší implementace třeba na ten Facebook nebo Google nebo novější, tak proto už to je ukončené za nás. To není nikde využité, není nikde důležité, takže tady se musíte zařídit. A co nám ještě chybí, tak jsou tady tyhle AutoWires, Form, Replikátor, Validátor. Tyhle balíčky jsou stále aktuální, mají stále stažení, ale nejsou pro nás zajímavé a bylo by úplně super, kdybyste se někdo chtěli na to hodit pull request
přijít k nám na hackathon do Brna, co? Výlet. No a chybí mi tu ještě takový jeden celkem populární, a to Elastic. Kdo z vás má Elastic na projektu nasazený? No, někdo jo. A kolik z vás mělo problém s tím, jak napsat do Elastiku ten dotaz? Jo, kolikrát zanořit pole, dám tam bool, nedám tam bool, a jestli ten meč může být vedle termu, spoustu problémů. Navíc implementace, kdyby Elastiku používá Elastiku, což je neoficiální klient, který nemá tak úplně dobrou dokumentaci, tak jsem si říkal, samé problémy, samé dohledávání, co jak se dělá bez dokumentace, udělám si to podle sebe, že jo. To je nejlepší, co programátor může udělat. Naprogramovat všechno znovu. Takže, já jsem si řekl, nebudu se babrat v polích, nebudu používat Elastiku, využiju oficiální klient, přiblížím to co nejvíc dokumentací oficiální Elastiku. Tak jsem si udělal knihovnu. Tak, knihovna se dá jednoduše konfigurovat, tam není na tom žádná věda, nabouchám, kde mi to běží, jaký port a jedem. Pokud to chci používat low-levelově, stačí ten sestavený klient s parametrama si získat a můžu buď polem poslat tam parametry, ten query, když to umím sestavit, nebo si to někde najdu, jak se správně posílá dotaz do Elastiku, buchnu tam pole. No ale tady jakože úplně pole nemám, tady mám nějaký objekt, což jako je to něco, do čeho bychom se chtěli dostat, že nemusím přemýšlet, kolikrát to zanořím, jestli je to query, jestli je to filtr, jestli v query to zanořím dvakrát, jestli ve filtru třikrát a takových věcí. Takže knihovna Elastic Query má takové ty běžné věci, jsou tam udělané objektem, jsou striktně typované, mají výchozí hodnoty, dá se tam nadefinovat, má to dokonce, je tam i reference vždycky, kde je ta dokumentace Elastiku. Nabuchám to tam, vytvořím objekt, objekt je sestavený, je validní, umí se převést na pole. Pole dávám do Elastic Query, tam můžu dát Query Collection, Filter Collection, všechno tohle má svoje objekty, nadefinuje se to, můžu to zanořit kolikrát chci, dávám objekt do objektu, je to striktně typované, nepřemýšlím, kolikrát je tam pole, ty objekty to přemýšlí za mě tady v tomhle tom. No a Elastic stejně tak vrací ty pole, když něco vyhledám, tak mi vrátí pole, že jo. Tak abych nemusel se babrat v tom poli a přistupoval přímo na property, aby mi to napovídalo v PHP Stormu, abych jako věděl, s čím pracuju, mám result object. Tak, no. A ještě by to něco mohlo mít navíc, že jo. Tak. A kdo z vás, co se nehlásil na ty anotace, radši konfiguruje v Neonu, co? Tak málo, jo. Tak já to přepíšu. Ne, tak, takže můžeme si nadefinovat navíc, mimo tady tyhle věci, a nebýt jenom v tom polním programování, případně v těch pár objektech, tak můžu jít a nakonfigurovat si konkrétní namespace, konkrétní index, entitu, data, jak vypadají v Elastiku, nadefinuji jim, jaký mají typ, jaké mají analyzéry, tokenizéry, takové všechny věci, nabuchám to tady, udělám si Neon ve formátu, tady v tomto. Udělám si k tomu servisu, která implementuje nějaký interface nebo dědí už předpřipravené metody, které jsou jenom tak nachystané, aby se dali použít přímo, nebo si tam už něco přidat, otypovat, jak je potřeba. Nadefinuju si nějakým způsobem, jak se mi vytvoří ta entita z toho Elastiku. No, takhle nějak potom vypadá ta entita. Má spoustu property, všechny property jsou striktně typované. Umí se, nakonec ta entita se automaticky převádí do pole. Všechno se to závisí na tom, jaký to má interface. Nekonfiguruju nic navíc, jenom implementuju, že to je value, nebo je to pole, nebo to je další objekt. Tak. A navíc k tomu mám pár CLI komandů s tím, že můžu manipulovat s indexem, přidávat aliasy, odebírat aliasy, mappingy, dumpovat, nahrávat data.
takové ty důležité věci. No a kdo si má pamatovat, že jo, jak ten neon napsat, jestli tam je analyzér, čeština nebo Čech, nebo jako, jak to tam je udělané, jestli jsou tam nějaké prototypy, co bych tam mohl mít, jakože není dobré mít v Elastiku dvě stejně pojmenované pole v jednom indexu a když těch polí tam mám 264, tak jako se mi to nechce kontrolovat. A na to tady máme, mám komandík, který to všechno projde, najde, jestli tam jsou typa, jestli to je dobře sestavené, jestli to je nakonfigurované, jak to má být. Z toho neonu se to hezky takhle udělá. Hotové, nakonfigurované, vyhledáváme. No, a to je ode mě všechno. Dotaz? Tak já jenom předám mikrofon. Tak, ty už jsi to zmínil na začátku, kdyby balíčky obecně ztratily nějakou asi důvěryhodnost, aspoň teda z mýho pohledu, protože no. Léta měly nějaký problémy a u mě ta důvěryhodnost jako je stále pošlapaná, já se jim vyhýbám, jak můžu, ale možná už je to jenom nějaký historický přežitek. Jak je to teďka vlastně s tím, jestli už to převzala komunita, nebo je to stále na Filipovi, asi možná nějaký subjektivní názor bych od tebe chtěl. Děkuju. Jasné. Jo. Je tam, ukázala se tam slide, je tam 8 lidí, co má push práva, včetně mě nově. Filip je z Brna, vím, kde bydlí, takže kdyby byl problém, všechno se dá zařídit. Jinak naše firma má přes 20 vývojářů a používáme to a opravdu jako za nás je to zajímavé, aby jsme to udržovali dál. Navíc měli jsme tam 10 lidí z dalších 10 firm na hackathonu, tak jako furt jsme si takhle ověřili, že ty balíčky jsou používané, že jsou zajímavé. A furt jako na tom ty aplikace běží, jako u nás to taky jako generuje čísla, všechno. Takže vývoj určitě půjde dál, my jsme dělali hackathon, nezávisle na nás, nějaký borec z Ostravy nám poslal 2 pull requesty, zamergeováno, fungujeme. Takže jako určitě se teď nějakým způsobem bude posouvat dál, ta 3.0 podpora u těch nejstahovanějších je v plánu, někde už je. A tímhle způsobem to bude fungovat dál, určitě možná skoro, skoro určitě bude zase v létě nějaký hackathoník dotáhnout ty méně stahované, méně důležité knihovničky. Kdo by měl zájem, uděláme u nás akci, navedeme, vylepšíme, uděláme, co je potřeba. Jakože starat se o to někdo bude, jako takhle. OK, díky. A ještě rychlý dotaz. Ty jsi tam ukazoval seznam těch kdyby balíčků, které už jsou dropnutý nebo se považují nějakým způsobem za neudržovaný. Poznám to někde z repozitáře, nebo to je nějaký subjektivní seznam tvůj? To bylo, buď ty balíčky jsou archivní, nebo tady. Ten kdyby Google je teda už archivovaný, nebo ještě se tváří, že žije, ale ve skutečnosti už... On totiž, Filip, to procházel tak týden zpátky, 14 dní, a ty, co už nebyli aktuální, nebo neměli funkční verzi stabilní delší dobu bez zájmu, tak archivoval. A myslím, že ten kdyby Google byl mezi nimi, že se ukončil. Děkuju. Já mám jeden dotaz ohledně doktríny. Myslíš si, že teďka, jak tu byla přednáška o alternativě, vlastně jestli má vůbec smysl tu doktrínu z toho, kdyby zachovávat, když už jsou jakoby lepší integrace v dnešní době? No, lepší objektivní. Za mě je lepší tak kdyby, které už na projektu mám a nemusím ji přepisovat celou do netrýne. No, ono jako ten přepis znamená jako dost věcí vlastně předělat, protože se tam hodně změnilo a ten Filipův původní plán vlastně to rozsekat do separátní balíčku. Mm-hmm. Už sám o sobě znamená změny v aplikaci a já z toho třeba taky používám určitý věci, třeba ten upravený query builder, kde tam nemusíš psát to set parametr, tak ten bych jako třeba taky rád zachoval, ale z toho se dá udělat jako separátní balíček. No, ono, ta doktrína v kdyby na sobě má spoustu závislostí. Ještě jsme se úplně do toho nevrhli, protože tam je potřeba vyřešit ty věci okolo ty závislosti, ty jiné balíčky, takže jako úplně ti neřeknu, jak je na tomto rozdělení, ale určitě udržovaná bude fungovat tak, jak je. Jestli máš nový projekt, rozhoduješ se, do které knihovny půjdeš, obě dvě jsou aktuální, fungují, podíváš se, která má jaké parametry, zvolíš si, co ti pasuje víc, jo? Je to na tobě, nechci ti nic tlačit, knihovna je aktualizovaná, udržovaná,
půjde dál dopředu. Nevím, jestli tam budou dělat takové věci, co měl namýšlené Filip, ale fungovat bude. To mě zajímá hodně, jestli máte v plánu pokračovat v tom jeho konceptu toho rozdělení balíčku, do kterého já jsem vlastně taky dost šlápl tehdy. No, té doktríny asi jako v nejbližší době ne. Nebo to, že já tam nějaký pull requesty rozdělaný, víš, jestli má smysl dokončovat, jestli to někdo zaintegruje, má smysl na to vůbec udělat. Určitě to má smysl v tom fungovat. Můžeme se potom pobavit nad pivem, podíváme se na to, co se tam řeší. Ať jsme jako víc v obraze, jako teď úplně nevím, co tam máš nachystaného. Určitě můžeme, jako já na to mám právo, můžeme se potom pobavit s Filipem, nebo jestli budeš mít cestu kolem Brna na hackathon, klidně. Tak, ještě nějaký dotaz? Dobře, vypadá to, že ne, tak já poděkuji Václavovi Čevelovi. Díky moc.